Můžeme. Jo. Jo, a můžu tě poprosit ještě? A posun ten stromek, tak o centimetr. A teď mi řekni, mě je vidět? Tam. Pak půlmenu. Dobrý, ten, tak tenhle půl úplně stačí. OK. A pojď dál, prosím tě, protože mi tam vidím tvůj stík. Jasně. Kam až musím doletět? To je blíž kraj náš, no? A jo. Co nejdřív? Za sluncem hraběžím. Tak, pozor. Ale až nalítej ti objekty, jo? Jo, počkej, já vidím ruku tvoji. Pořád. Až teď tě nevidím. Takhle seš, no. Vada tam, jestli to zvládneš. Uvidíme. No, tak to zkusím. A je. A potěší taky funkce Face Detection, se kterou můžete vyfotit lyžující partičku a nejrůznější lítající objekty a tak podobně. Mámy. Ale dobrý je, ono